za otce, syna, Marie, Jany, Kláry, neviem čo dal. Díky ti Bože, ať vyhrajeme ten turnaj. Máme tady další utkání, které právě v této chvíli začalo. Modrém dorost Úpice Arpiněn, takže naděje regionálního fotbalu místního a proti ním Pacific Krutnov a také pár známých jmen z fotbalového dění, takže myslím si, že to bylo takový svižný malý fotbal. Jak se malčaty stačí pouze vyhrát skupinu, ale pak ještě dojde k parážovému utkání o to jedno postupové místo z dnešního odpoledne. A máme tady první branku tohoto utkání. Ve druhé minutě se Pacifiku má vedení 1-0. Další zásah do oranžového, Pacific zvyšuje na 2-0. Thank you.
Tak a opět z blízka téměř vyprázdné brány. V závěru prvního poločasu zvyšuje Pacific Trutnov svoje vedení na 3-0. Pochopitelně si můžete dát něco sladké napítko, ať už nějakým jiné alko, anebo čekujeme Krkonoše a Kozlíka. Výběr veliký, stačí, abyste pouze zavítali k našim prodejním stánku, kde budete v pohodě obsloužit. Příští víkend zde ve sportovním areálu, protože to bude vyvrcholení jubilejního 40. ročníku Havlovického poháru. V sobotu kvalifikační boje dálnějších týmů a v neděli potom velké finále 8 nejúspěšné. V sobotu na večer a po celou noc. Pochopitelně, pokud necháme vyspat, ale minimálně do půlnoci tady je připraven zajímavý program se živou hudbou, s ohňostrojem, takže jste všichni srdečně zváni. No a další den se může být vyhlídkové lety vrtulníkem, takže máte šanci se podívat na tenhle ten sportovní areál a nejen na něj z výšky. Pro děti tady bude den s toulavým batohem. Velká akce s množstvím soutěží a atrakcí. Takže i oni se vám tady doufám představí. Další a další doprovodné akce si můžete v blízkém i širokém okolí, nebo se můžete podívat na naše webové stránky. Každopádně to tady skutečně bude stát za to.
času a co si navyšuje skóre. Pokud mi něco ušlo, tak to mělo být 4-0. Tak skončila utkání, v kterém celkem jednoznačně dominoval klub Pacifiku Trutnov v podáží. Dorostence z Kucarkyně 5-0. Další utkání bude duel Spoka Trutnov a Lazebnický speciál Trutnov.